Dobrý ráno, Janek Lenecký, dobré ráno. Ahoj. Dobrý ráno. Já musím rovnou k těm lyžím. Já už jsem se rozjezdil letos. Už jsi prosím byl? Tě. Já jsem byl na ledovci na Paso Stelviu, jsem doprovodil Ester a chytli jsme úplně fantastický to ledovec, který je na hranici Švýcarska a Itálie. A chytli jsme úžasný počasí, ještě že napad čerstvý sníh a stačili ho upravit a to. Takže já už mám splněno. Dobře, ke tvému životu na horách se ale ještě vrátíme během našeho rozhovoru. Nejdřív chci prozkoumat, jak na tom jsou tvoje mozkový závity teďka brzy po ránu, protože vím, že úplně nejsi takový úplně jako počkej, jdeš teďka rovnou, jako jdeme, už jdeš zkoumat, nebo přesně můžeš tak. Takže rozcvičit? Soustřeď se, prosím tě. Mám dvě možnosti. Jo, doplňuj, mám vždycky jedno. Na telefon. Vždycky jedno. Já poradím, když tak. Poslouchej, jo, no, tak poslouchej. A od těch časů to bude patrné? Ano, budu všechno. Co si budeš, no počkej, to mě, to, co si budeš přát, no tak to, já být, jsem čekal něco těžkého. Být, nebo nebýt. Hvězdy. Hvězdy. Já napovídám teďka. V očích hvězdy. Přesně, to je tvoje písnička. Já vím, no. Kde jsou ty? Kde jsou ty časy? Jako starý pes. Laj, to je nejlehčí. Na ptáky, ježíš, co by to mohlo být, jsem tak. Vlastně mi teda opravdu zamotali hlavu. Pěkná. A to už vůbec ne. Ryba. Ryba, asi rybě nepatrně. Sliby se mají plnit. A jsme u toho. Tak prosím vás, po Vánocích, ale ještě máte chvíli čas. Týden má. Jenom 7 dní. Všichni dobří. Andělé. Žízeň velká. Jako Amerika. Mě zajímalo, jací fanoušci šílí na tuhletu písničku pod pódiem, Janku. Tak já nevím, ty co tam jsou. Jsou to holky, vždycky? Nebo jsou to kluci? Jako jestli kluci mlátí těma vlasama, jako. A nebo jestli jsou to holky, který takhle, jako. Já musím říct, že to druhý, no. A já jsem na to tak nějak jako zvyklý, že mi to ani nepřijde. No já vím, že jsi na to zvyklý, ty frajer jeden. Janek Ledecký dneska u Evy a Honzy. Ty vyrážíš na turné? No tak mě teda čeká dneska takový jako ještě takový rozcvičení. Teďka odsud jedu do Ostravy, kde hrajeme v klubu Garáž a zítra hrajeme v Krnově v Kofole klubu. A to jsou poslední koncerty jako takovýho toho ještě elektrickýho, jak já říkám, léta, protože hrajeme v té staré sestavě a já už doma začínám oprašovat všechny ty nylonky a dvanáctky, akustiky a rezofonické kytary, které prostě vytahuju na vánoční turné. Kam ještě se k nám připojí Nosticko a teta Šárka Adamková na piano a ukulele, banjo a tak. A letos je to 20 let od té doby, co vyšla deska Sliby se mají plnit o Vánocích. Takže turné se jmenuje? Turné se jmenuje, prostě myslím, že po 20 letech nebo tak nějak asi. No, já jsem... je těch koncertů 20, takže já, že jako startuje to 28. listopadu a do Vánoc mám dva večery volný, ale už je, ale vypadá to, že to padne. Já jsem na to koukala právě, ty máš opravdu dva dny, jak dočerpáš energii? Ne, já to bych asi neměl prozrazovat, jo, ale jako když se ten koncert povede, tak to hrozně nakopává. Takže jako o energii nouze nebude. Zazní Ryba rybě vyprávěla, dopis Ježíškovi a podobně. No jasně. No a co nějaký novinky, budou vánoční? Je to, no tak já myslím, že vánoční písničky už bych jako neměl psát, to by se mi mělo nějak zakázat, ne? Ne, to já myslím, právě že 12, musíš, ježiš, to 12. Jsou Vánoce český, Janek, přece. Když no, 12 kousků, já myslím, že je úplně jako tucet, ne? 13 je šťastný číslo zase, ale. Jo, no, slyšel jsem na to různý názor. Když takhle dorazíš mezi kamarády, tak neříkají ti Christmas man. Ne, já, ale počkej, já jsem dostal, jednou jsem takhle dostal na začátku turné, prodával se tady, to bylo ještě takový pozůstatek jako z Komančů, tenhle jsem čokoládová figura toho Mikuláše, zabalená ve stanilu a dole byla cedulka a jmenovalo se to Přísám Bůh vánoční muž na podstavci. Tak příští turné by se mohlo jmenovat. Tak to jsem dostal, to jsem já, vánoční muž na podstavce. Já se jenom jako vrátím tady k tomu zpravodajství dopravnímu. No. Mně se teda ulevilo, že jedu vlakem do té Ostravy. No fakt, to bude pohodička. Mě těší, že jsi propagátor jízdy vlakem, i já rád jezdím vlakem. No hele, jako v autě si na kytaru nezacvičím, když přesně, řídím. Souhlasím s tebou. Hraješ ve vlaku na kytaru. No ale na elektrickou to není slyšet, tam do uší. Škoda, to bych docela chtěla být ve stejným kupé, jako jo. Soukromý koncert. A já myslím, že to jako ty cvičení jako na kytaru se není tak až Janku, jako Janku, bereš si první třídu nebo biznis?
No první dřív nebo biznis, podle toho, co je. Potkáme se výdělá. To lepší. Janek Ledecký vyráží na turné. Jmenuje se Sliby se mají plnit i po 20. Už jsem si to našla. To turné. Ty jsi šikovná. Že jo. Pojďme to ještě jednou shrnout. Kde všude, kam vyráží, nebo kde začíná a kde končí to turné? Je to, já nevím, takhle z hlavy. No a tak ten závěrečný koncert je kde? No já vím, že končíme 23. v Trutnově, je to možný? No, mám to tady taky napsané. A to už se mi stalo, že v Trutnově jsem takhle končil, myslím, a ne, to bylo v Hradci asi před 6 lety toho 23., protože všichni říkají, no 23. to už nebude žrát, ne to. A já říkám, ne, to je úplně nejlepší, protože to je totálně plonkovej den. No je to pravda. Fakt, kdy prostě jako hlavně chlapi, jako co mají dělat, jako tak mají doma se motat. Salát. No, to je takový, jako že ještě nedej bože, že někdo prostě nějaký úklid se najednou spolu, jako že dojde, nebo a co dělat, jako no tak je nejlepší vzít prostě děcka a vyrazit někam, nejlepší je tíž jet nahory, jo, to no. Chci říct všem, jestli tady bavíte o horách, o špindlu, prostě seberte se a jděte nahory, stejně jsou Vánoce na horách nejlepší. Ty chlapi drží ten ovladač a říkají, ježiš, zase popelkách, jo. Je to tak, je to a vyráží ven. Každopádně ty máš hodně vřelý vztah k horám, topíš si v krbu, když jsi na horách? No jejda. Jo, zapadl jsi někdy po krk? No mockrát. Zažil jsi laviny? Já jsem je viděl, jako když, ale byl jsem vždycky jako v dostatečné vzdálenosti. Hmm. Máš lavinový výcvik? Nemám. Takže lopatku nevozíš? Ne, já opravdu lopatku, já jezdím na snowboardu nebo na prkně, tak v podstatě já jezdím na tom alpine snowboardu a to je na to nejlepší upravená sjezdovka, takže a do toho freeridu se asi tak moc často nedostanu. A ve snowparku tě potkáme třeba? No a moc na ty skoky, já jsem se snažil s dětma držet, když dělali ještě freeride, jo, náš Ester, tak jsem se s nima snažil držet krok a v momentě, kdy začaly skákat skoky, kde ta hrana odrazová byla už jako vyšší než já, tak jsem si párkrát dal jako opravdu hodně na držku a řekl jsem si, že jako nemusím být jako úplně ušel. Chtěl jsem tolko povedat, že máte super pesničky, pán Ledecký, a že jste se mi páčil na českém mejdaně. Ako se páčilo tobě na českém mejdanu s Impulzem? A to bylo prima, no. Bylo tam spousta lidí, kteří všichni byli sespívaní, jako kdyby to secvičovali někde před halou, jsem měl pocit, ne? Neměli jste tam jako nějaký... Jako ty sbory, myslíš? No, ty 18 000 ano, lidí, ano, no, ano, ty sbory teda, ty opravdu zařezávali. Jako ne, to byla přirozenost posluchačů Rádia Impuls. Vy máte tak šikovný posluchač. Máme. To si teda šplhnul teďka. Honza z Tábora se ptá, kolik je ti let? Mě? Mě 54. Vypadáš dobře. Díky. Krásný den. Janku, kdy jsi přišel o panictví? 16. Dobře, brzo, ty jedeš. To si pamatuju. Ty jedeš. Budeš nám o tom vyprávět. To si teda pamatuju, to si pište. My jsme se před reklamním vstupem bavili, že jsi včera natáčel Tvář. Řekni nám něco ze zákulisí, to je tak populární show v současnosti. No já si to hrozně vážím, jako že jsem do toho byl přizvaný a že mě pustili na základě první řady i do druhé řady. Hele, musím říct teda, že včera, a to na tom jsme se shodli tam úplně všichni, máme za sebou už natočený, jsme točili včera 10. díl, takže ten uvidíte za 14 dní. Mm-hmm. A prostě z těch 20, když vezmu první řadu a druhou řadu, tak tohle bylo zatím absolutně prostě nejsilnější, co jsme kdy zažili. Jako porota se nám ještě nestalo, že bychom prostě vyskočili do standing ovations jako pětkrát za ten večer. Hmm. Bylo to úplně neuvěřitelný a fakt se těžte, no a jde se do finále, protože příští týden už my budeme prostě jaksi rozhodovat o tom, kdo půjde do velkého a do malého finále, je to tak. Si vzpomínám, jak jsem u téhleté písničky jako teenager mlátil hlavou o postel a byl jsem strašně zábavný. Ne, bohužel, nevím. Janek Ledecký, náš dnešní host a Eva s Honzou za mikrofonem. My jsme probrali hory horem dolem, ale nesmíme zapomenout zeptat se na Ester. Jakou má letos formu? No, já jsem kontroloval, jakou má formu. Má obměněný trenérský tým, protože má novýho trenéra na snowboard. To je bývalý trenér, Erik je bývalý trenér italské reprezentace. A do toho lyžařského jejího týmu se připojil Tomáš Blanka, to je, kromě toho, že to je velká legrace s ním, tak ještě to je prostě báječný chlapík.
A takže Ester je úplně nadšená a strašně se to pochvaluje. Letos se jí zatím povedlo, že byla měsíc v Chile, kde z 9 závodů jeho amerického poháru, což je prostě jako my máme tady evropský, tak oni mají tam mají jeho americký, tak z 9 jich 8 vyhrála a povedlo se jí teda vyhrát jako celý seriál toho jeho amerického poháru, jim vypoukla těm holkám tam místním. A teďka se prostě střídá ty lyže snowboard a zahajuje první týden v prosinci zahajuje na Světáku v kanadském Lake Louis s jezdem a Super G na lyžích. Pak má Karecu Vobřák na Světák na Prkně a no a takhle se to bude prostě střídat až do začátku února, kdy je mistrovství světa lyžařský ve Svatém Mořici. Pak bude velká přehazovačka jako na snowboard, protože na konci března je v Sierra Nevadě ve Španělsku mistrovství světa. Já do toho musím vstoupit. Mně připadáš jako, že jsi její kouč. No teď jsem se chtěla zeptat. Nechtěl jsi někdy koučovat. Tak to máš takový přehled. No přehled mám, ale tím to jako takhle o tom můžu vyprávět, ale kouč teda opravdu ne. Jo. To já se učím po testě. Když odbočíme k Jonášovi, no. On je malíř, ale on ti složil písničku, je to tak? No, tak on je muzikant a malíř, no. A nebo on říká teda, že jako, on se hlavně to staví na tom, že komiksový kreslíř. Tak, jo. Takže nějaký přebal na album třeba bude? No tak, když to teda načala, no tak teď je těch 20 let výročí. Takže bude. A sliby se mají plnit o Vánocích, vychází zvláštní edice, která je celá kreslená, je kreslená od Jonáše. Když je ten a je Jonáš, to venku, vytáhli jste to ze mě. Když je ten Jonáš kreslíř, nešáhl po ním ještě Marvel? No, Marvel Studios. Tak jestli to Marvel neudělá, tak teda spláče nad vědělkem, jako, to bude velká jejich chyba. Obrovská chyba, napíšem jim e-mail, jak se ti pracuje v soutěži Tvoje tvář s panem Kohákem. Ježíš, Kuba byl ten důvod, jako proč, když mě do toho lákali a nikdo jsme o té soutěži nevěděli, jako do čeho jdeme, že? Tak já jsem říkal, no a s kým bych tam byl v té porotě? A mi říkali, no byl tam Kuba Kohák, já jsem říkal, no tak to tam jdu, protože jako bejt vedle Kuby, jako v jakýmkoliv, to je zážitek jako sám o sobě, on je opravdu z jiného vesmíru. Je. A jako jenom trávit ten čas jako vedle něj a čekat, co z něj vypadne, jako to samotný stačí. A to jsme ještě vůbec nevěděli, jako jaká síla bude ta samotná soutěž. Tomáš Zvyškova, jestli pošleš fotky s podpisem, nebo posíláš? Jo, pošlu. Ahoj Janku, tady Jarda Bohumín, měl jsi někdy dvě ženy najednou? Ty chlapi se tě ptají na tyhle ty věci, panictví, dvě ženy. Ne, to v žádném případě prostě jako před desátou na takové otázky neodpovídáme. Přesně tak, takže až Janek jednou přijde do rádia Impuls po desáté, po 22. hodině, uděláme s ním paměti Janka Ledeckého. Gentleman, chtěl bych vám říct, jako, že gentleman o těch věcech nehovoří. Janek Ledecký, náš dnešní host, měj se hezky. Děkujeme. Děkujeme. Já moc děkuju, mějte se tady prýma. A za půl roku.